Ahoj. Já jsem Monika Fialová, nebo můžete mi říkat prostě Monika. A nevím, jak to říct. Je spousta vlogů a takovýchhle kravin na YouTube. A já přemýšlela jsem o tom. A asi budu dělat úplně to samé jako všichni ostatní. Vybírat nákupy a takovýhle velčečí věci. To se vás zajímá, ale to je jedno. Já strašně ráda něco natáčím a fotím, takže to bude si to trošku složitější. Ale jinak v tomhletom prvním bych s váma chtěla seznámit, kdo by to náhodou viděl, to hruzu. Takže ještě jednou. Já jsem Monika, je mi 13 let, bydlím v Počátkách. No, to uvidíte. Bydlím v Počátkách, chodím se do školy, bezvadná škola. Nevím, co o sobě říct. Miluju čokoládu. Ne, dobrý. Tady jsou plakáty, tak se asi můžu všimnout, co mám ráda. A jinak nevím, co bych vám tady tak řekla. Můj druhý taková seznamovačka a druhý, co bych chtěla natočit, je tak obchůzka po Počátkách. Pak jaký ty nákupy určitě. Takže vlastně můžete určitě číst v druhém dílu tohodle kamerování, nevím, jak to říct. Přišlo divný. Jinak trošku se omlouvám, já jsem nervózní, jako to mluvit. Ale se to zvyklu. Jinak, nevím, co bych vám řekla. Nevím. A jinak, strašně miluju Samsung. Jo, už jenom ta značka. Podle mě to je strašně luxusní mobil, jakože. Už jenom Samsung. Jmenuje se Samsung Galaxy Ace Plus. Krásný mobil. S4 je asi pěknější, no. Jinak se s váma loučím a takový seznamovací, já nevím, jak to říct jinak, prostě to je seznamovací. Možná, když se budu hodně nudit, natočím něco ještě za chvilku. Asi tak. Teď jsem hodně koukala na internet, hlavně na YouTube a bylo tam, co je v mé kabelce a takové, takže za chvilku to budu asi natočit. Také asi tak za půl hodinky. 10. Tady. 12. 32. A teď právě to na obrázku je můj pes. Čiko. A za půl hodinky si budu točit další. Já jsem strašně hyperaktivní. Takže jo, zatím se s váma loučím. Tohle už teď momentálně dám na YouTube a dolů v komentáři můžete se ptát na všechno možný. Opravdu. Hlavně prosím vás něco uchylného. Tak jo. Ahoj.